Jsou obchody, které by měly stát pod policejní ochranou. Zde sice jsou prodavačky bdělé, dokonce i věrného hlídače tu mají, ale jeden nikdy neví, co se může stát. Když byl ukraden Rimetův pohár v Anglii, může mít leckdo zálusky na ceny Karlovarského festivalu, které tu mají ve výloze. Prostě jsou s těmi cenami starosti, když chceme, aby se dostali do těch pravých rukou. Ještě štěstí, že tomuto muži jde o něco zcela jiného. Čistá práce. Náruží sběratele nebo blázen? Chtěl se patrně obohatit, i když to mohl mít za mírné měsíční splátky. Budiš mu přáno žít, nás nepoškodil. Všecko, co má cenu, je pojištěno u státní pojišťovny Praha 1, spálená kolik? Spálená 16. Uklidněni tímto sdělením jdeme sklonáry za Oli Šoberovou. Já jsem viděla v televizi ty festivalové momenty. Ano, ano, ano. A tak jsem si řekla, že tady musí být úžasně veselo. No život no, tady, no. Schon, senzace za senzací. Jo. Tady to přímo, jak bych to řekl, tady to přímo frčí. No ale víte, proto jsem teda přijela, že to tady frčí. Ano, ano. Ale měla bych přání. O, prosím, je splněno. 6 přání. 6, aha. Víte, tak za třetí. Pres, aha. Ubytování. Jo, to je tady, s ubytováním je tu pres. Potom stravenky. Ty už nejsou. Recepce. 2,50 na osobu. Jo, a promítání filmu tam. Tady se někde promítne? Tam se. To mi neřekli, filmu. Vidíte, taky všecko nevím. To já vás zavedu spíš někomu, kdo ví všecko, kdo má takový nadhled nad tím festivalem, jo? Kam já bych vás zavedl, no já bych viděl, ale vy chcete spíš ty informace, že? Ano. Tak, Kobylka. František Kobylka, ten ví absolutně všecko. On tady má takový publicity department v tomto apartamentu. Ten ví všecko, to je taková hlava. Ten ví. Prosím, jsme tu. Jsme tu, prosím, vstupte. Ne, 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 to není on. To je od dveře dál, tohle je sekretář. Sekretářka. Dobrý den, dobrý den. Tak tady jsme u pravého muže na pravém místě. Já jsem posílá vaše sekretářka, tady slečna bych chtěla několik informací. Informací. Já už mám dneska takovouhle hlavu. Jakou? No takovouhle hlavu. Já myslím takovouhle, ne? Chcete, pardon, než dojdete k věci sami, ano. Já bych, kdybyste mohl něco malého nabídnout. Jako my jsme občerstveni, tak prosím, zračte. A, 2 deci vzduchu. Potřebujeme všichni. No prosím, co máte tak na srdci? Budete tak laskav a dáte mi informace. Ježíš, to jste vy, buďte moc vídána, ale to já bych spíš chtěl nějaký informace, vás jsem moc chránil. Prosím vás, můžete mi říct, jak jste velká? 162 cm. 162. A měříte, prosím vás? Měřím 162 a máte váhu? 52 kilo. Prosím vás, můžete mi říct, co budete vás říct? Co teď podučíte? Vůbec, co jste točila? Tu nechce zabít, že si to jste viděl. No to jsem viděl. Právě jsem dokončila Flam. Jo, Flam. No ne, to je název filmu. Jo, ten je film Flam. A momentálně točím tady tohleto. Tohleto. Tak to je vaše poslední role. No, doufám, že ne. No, já to budu. Prosím vás, no. Budete tak laskav, můžete pro mě něco udělat? No, samozřejmě pro vás. No, třeba tady říct. Poslední no, růže od Kobylky. Promiňte, že vyrušuju, ale mám dvojnásobné štěstí. Hledám po celých Varech pana režisera Monicelliho a slečnu Mašu Merrill. S vaším strýčkem už jsme mluvili. Ďaďa Jurij. No. No. To není váš strýček, se nepavotronko? Gagarin? No, ilac. Ale vaše jméno původně Gagarin, nespa. Já jsem se chtěl zeptat pana režisera Monicelliho, co si myslí jako člen poroty o tady předváděných filmech. Non posso, io sono membro della giuria, ho giurato il segreto. Ne? No, já bych vám přísahal, že o tom nic neřeknu. No, è possibile, segreto, top secret. Dobře, a váš soukromý, privátní názor, který film je nejlepší? Ma io sono membro della giuria, non posso avere delle opinioni personali, devo buttare fuori dal mio animo. Odložil jste své soukromé pocity stranou, to je velmi správné, ano. A teď, kdybyste mi mohl tajně prozradit, kdo je kandidát na hlavní cenu? Kandidát?
Ho giurato anche di questo, non posso... Se domage. Tak tedy vy, čistě soukromý názor, který vám se tady líbí nejlépe film? Ah oui, moi j'ai vu il y a quelques jours un film charmant, très très drôle, qui se passe dans la campagne, avec une jeune actrice blonde ravissante. No, a který to byl film? Qui s'appelle... Ah non, je veux pas dire parce que je voudrais pas influencer monsieur Monicelli qui est dans le jury. Ano, správně. Ovlivnila byste člena poroty. Pozor, krásná žena. Líza Gastoniová, Itálie. Jistě chápete, že se nám při sestřihu této scény trochu chvěly ruce. Mohu na vás mluvit česky? Momento. La lingua cerco-slovacca è molto bella, molto espressiva, ma purtroppo non la capisco. Permette che io risponda in italiano? Samozřejmě. Va bene. Já i naši diváci rozhodně porozumíme tomu, co nám vzkážete, ano? Sì. Allora vorrei dire ai cerco-slovacchi, grazie di avermi invitata qui a Carlo Vivari. È la mia prima volta in Cecoslovacchia e anche la mia prima volta a un festival. Spero che questo mi porti molta fortuna. Comunque, non ho avuto abbastanza tempo per vedere la Cecoslovacchia come vorrei e allora mi propongo di ritornare e stare qui un po' più di tempo. Grazie. Chtěli bychom vás zavést na nábřeží Mlh, za dětmi ráje. Chtěli bychom vás seznámit s kráskou a zvířetem. Nejsme však v loni v Marienbádu, ale letos v Karlových Varech a přítomní nejsou ani Žil, ani Žim. Protože knoflíková válka už dávno skončila, jsme tedy v Toskáně jako hosté francouzské delegace. Neunavný reportér Horníček tvoří nové interview a netuší, že naši zvukaři nic netuší. Bonjour, monsieur Sadou. Já přicházím za vámi, který jste historikem světového filmu a mohl byste být už taky historikem karlovarských festivalů, že? Eh bien, j'en ai fait, je suis historien du festival de Karlových Varů et des quelques 100 ou 150 festivals auxquels j'ai assisté depuis 20 ans. Mais je ne suis pas seulement historien pour ce qui est de la Tchécoslovaquie, du festival de Karlovy Vary, de Karlsbad, comme on dit quelquefois. Je suis aussi l'historien de l'année dernière à Marienbad, ou plutôt de 20 ans en arrière à Marienbad, puisque j'ai commencé ici au festival de Marianské Lázny il y a maintenant 20 ans. Já vám přicházím poblahopřát a přát všechno nejlepší k vašemu svátku. Mais c'est pas ma fête, c'est la Saint-Georges, c'est au mois d'avril. Ne, já jsem nemyslel svátek svatého Jiří, tedy váš svátek, já jsem chtěl poblahopřát vám všem k vašemu národnímu svátku. Bah oui, mais c'est le 13 avril quand même, enfin tant pis, on va faire comme si le 13 avril était le 14. Alors je vais profiter pour vous présenter une partie de la délégation française qui est avec moi. Pan Georges Sadoul nám představuje jednotlivé tvůrce z francouzské delegace a zve nás na večerní zakončení francouzského dne. Rádi jsme přijali pozvání. Francouzská recepce byla v předvečer státního svátku Republiky francouzské a ten už má nějaké to století dobrý zvuk. Momenty filmového festivalu rozhodli se udělit hlasité uznání francouzské delegaci za nejlepší a nejsrdečnější recepci letošního festivalu se zvláštním přihlédnutím ke skutečnosti, že minulá léta tomu bylo také tak. A teď pojďte tancovat, než to všechno skončí. Vystřelte si, dokud je čas.